Dobrý den. Vítejte v knihovně Václava Havla. Na prvním z diskuzních večerů z cyklu Čas od času, který pro vás připravila Česká asociace Streetwork. Čas od času je potřeba se zastavit a ohlédnout se. Čas od času je fajn uvědomit si, kdo jsme a co teď právě děláme. Čas od času je příjemné nechat se inspirovat. S mým dnešním hostem můžeme z tohoto seznamu zvládnout úplně všechno. Ohlížet se za kořeny sociální práce u nás, popisovat současnou pozici terénních pracovníků, včetně příležitostí a limitů, které s ním souvisejí, a inspirovat se nejen do další práce, ale i v běžném životě. Se budeme s přední českou socioložkou, disidentkou, publicistkou, spisovatelkou a rozhodně výjimečnou dámou Jiřinou Šiklovou. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za přivítání. Začneme malým ohlédnutím. Po revoluci v roce 1989 jste iniciovala založení katedry sociální práce na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy v Praze. Co ještě sociální práce jako oboru podle vás převrat v tomto roce přinesl? Převrat, co v tom přinesl? No zaprvé, že se začala dělat sociální práce na úrovni nevládních organizací. Dosud to bylo do té doby takzvaně sociální práce dělaná jenom a jenom státem. Čili poskytovalo se to, co stát rozhodl, že je důležité. Ať už to byla tamhle věci, které on zase převzal od teda těch lidí. No a potom v roce 89 se sem vrátili takzvané NGO, tedy nevládní neziskové organizace, no a ty začaly dělat sociální práci. Já to považuji za velice správné, protože svého času veškerá nezisková činnost, to neznamená, že ti lidé za to nejsou placeni, prosím vás, tak nezisková činnost byla vždycky na podkladě občanských iniciativ. No a protože za socialismu veškerou iniciativu převzal stát, tak vlastně převzal a tím zničil i iniciativu lidí. V 90. letech, jak už jste teď zmiňovala, víceméně živelně vznikaly neziskové organizace. Řada z nich se snažila a dodnes snaží pomáhat lidem v různých sociálních situacích. Jak na tuhle dobu vy osobně vzpomínáte? No tak podívejte se, já jsem tehdy měla možnost jít samozřejmě do politiky, kdybych chtěla. Ale mně bylo tohleto daleko bližší. Jako tedy za prvé socioložce, za druhé jako ženské, která prošla mnoha a mnoha zaměstnáními. A já jsem poznala, jaké vlastně sociální problémy se objevují třeba ve zdravotnictví. To je samozřejmě. Pak samozřejmě jsem poznala to, promiňte, ale taky jsem byla zavřená, teda já bych řekla jako každý slušný člověk v této zemi. Jo. A tak teda jsem poznala tam, jaké holky se tam dostávají. No, nezlobte se, to je taky vlastně, pro mě byla reflexe. Já tam potom nebyla těch 10 let, co mě dali, že to zase paní Tečerová, nějaký jiný Bruno Krajský a ještě Primiterán nebo kdo. Prostě to, jakže mě pustili ven, to nic, ale jako za ty leta poznáte, jakože to je strašně důležitá sociální práce mezi těmito lidmi. Co jsou jejich kořeny? No tak a pak teda se tady byl členem UVKSČ a současně děkanem Filozofické fakulty. A tenhle ten blbec mě chtěl rehabilitovat. Promiňte, tehdy jsem tohle gesto neuměla, ale teďka ho už dovedu. Že jo? No tak. Jsem prostě se tam vrátila, když jsem tam viděla, jak si, jakou katedru on vede, tento muž, už tam dávno není, ale jako to sociální sociologii, tak jsem si říkala, přeci do tohohle nepůjdu. Čili jsem říkala, tak já budu teda, se pokusím iniciovat to, co jsem asi za tu dobu poznala. No, protože jsem měla, promiňte, ale měla jsem těch dost kontaktů do zahraničí. No tak především to byli Holanděni. Univerzita v Bredě, v Amsterdamu. Pan profesor Godefroy, abych to správně řekla, že jo, a tak dále. No, a no, těch bylo plno, jako z Rakušani. Jo.
No Němci tak moc nejenom taky trochu. Jako, co najednou si řekli západní Němci, že vlastně tady je teritorium, kde by mohli pomoct. A tím jsem se já dostala do toho západu evropského, vlastně to, co bychom dneska nazvali neziskový sektor. A pomáhali zahraniční pomáhali, samozřejmě. Partneři. No samozřejmě. Dali těm našim lidem školení. Já jsme byli Československo, Praha, Brno, Bratislava. Jsem říkal, tak dobře, jo? Tak dobře, z každý fakulty a z každého města 5 lidí nám vyškolíte. Jo, dobře. Tady, v Heidelbergu, tam a tam. No, vyškolili. Já to považuji za fajn. Ale to prostě tehdy byla. Nezlobte se. Jak to říci, ruka páně otevřena? No ne, ten Západ měl zájem pomáhat za prvé, protože viděl, že tady se mu otevírá teritorium, které on může taky ovlivnit a nemusí to být po té stránce, že si jenom někoho koupí nebo něco si tu koupí. No to tak musíme brát. No a druhá věc, já jsem ty problémy dost znal. No tak to šlo. A teďka teda do toho prostě jsem říkal, tak jo, tak já tu katedru otevřu, ale to, že by se to mohlo jmenovat katedra sociální práce, no to bylo taky proto, protože upřímně řečeno jsem nechtěla se vrátit na tu sociologii. No, pak se to zase změnilo, že jo. Asi ty bavy v těch mohérových svetrech tam už dneska nejsou. Já nevím, co se s nima stalo, ale tak ne, že by je někdo vyhodil, tak zub času, no. No vidíte, nemám na sobě mohérový svetr. Neziskové organizace, o kterých mluvíme, no, se za posledních 30 let významně profesionalizují. Musí splňovat přísné standardy kvality. Nálada ve společnosti, ale jakoby se obracela opačným směrem. Proti ním, kde se podle vás bere ona v lepším případě rezervovanost a nedůvěra a v horším případě až nenávist vůči neziskovým organizacím u nás? Protože lidé nechápou, co to je. A teďka říkají, když je to nezisková organizace a ta ženská tam bere tolik a tolik peněz. No. A to je o to vysvětlit to. Zkusila jste někdy publikovat tyto články? To se tak bere, když už máme všechny tadyhle srovnaný ty a ty politiky, tak a tohodle jsme pomluvili a tahle ta souloží s tímhletím a ten zase ne a tak dále, tak pak tam taky dáme něco tedy z toho neziskového sektoru. Ti lidé se stále domnívají, že neziskový sektor je něco jako dobročinná činnost. To není. To je vlastně zastupitel státu, když to vezmete. A je to levnější, než když to dělá stát. Já to nemůžu našemu panu prezidentovi vysvětlovat, ale on to nerozhoduje. To rozhodují členové parlamentu, nebo by veřejné mínění se mohlo změnit na ten potom, na tom, co to je vlastně ten neziskový sektor. No, a to je důležité. Promiňte, co kdo dělal třeba za první republiky pomoc těm a těm. Kdo dělal pomoc vdovám a sirotkům. Jo? Kdo se staral, když to tak vezmeme, třeba v tom zatum Rakouska-Uherska, když nezisková činnost byly i ty sokolové a ty sokolské župy. Ty se taky starali o svoje členy, aspoň těm hodně starým, jako jim umožnili z prestiž, že mohli pochodovat. Teď se pojďme od sociální práce jako profese přesunout obecně k pomáhání v širším měřítku, tedy nejenom tom profesním, ale zůstaneme u té občanské společnosti, o které hovoříme. Ačkoliv jsou Češi poměrně otevření různým finančním sbírkám a jsou schopni se solidárně semknout a během krátké doby vybrat třeba větší obnos peněz, dobrovolnickým aktivitám se věnuje ale poměrně malé procento z nich. Je i tady překážkou nějaká jako nízká prestiž dobrovolnictví, nebo je to o tom, že tady prostě není zvykem? Promiňte, zvykem to zde bylo. Pak to všechno převálcoval stát. A pak tedy tady dneska toto je spojováno s charitou. Jako kdyby charita
což je jedna z organizací, že jo, dneska. Jo. Jako to bylo něco, co se tady dělá. Ale to tady bylo vlastně vždycky. Jo. Dneska je to degradováno, protože lidi říkají, platíme daně, tak ať to platí teda ten stát. Ale protože nechápu rozdíl mezi tím, za co platíte daně a za to teda taky by se měl odklízet sníh, nebo mělo by se uklízet na ulicích, že jo. Jezdí tramvaje, no a za to platíte daně. No a pak tedy to, co je neziskový sektor. A pak tedy, co to je, spontánní občanská iniciativa. Každý mluví, dejte nám svobodu. A co budete v té svobodě dělat, jak ji budete využívat? No dovolte, to je naše věc. Promiňte, že to tak trochu přehrávám. Já takovýhle setkání, kde ty lidi znám, znám taky mnoho. Takže kromě svobody by podle vás měla být přirozená pro lidi i ne, nějaká občanská zodpovědnost? Ne, musí být k tomu člověk vychovává. Jo? Promiňte. Ale tak to bylo. Tak to bylo vychováváno, že tedy, no aspoň teda v těch rodinách, které já jsem znala, no takže ano, tak tohleto. A tady jsou ty složenky, co musíme platit a tohle to nemusíme platit. To je Červený kříž a tyto všechny věci. Ale ještě můžeme. Můžeme. A to bylo něco jiného a to jsem jako holčička, promiňte, vnímala. Rozdíl mezi složenkou a mezi tím, co se dává vedle. A to snad dělal aspoň v mém okolí každý. Určitě byli lidé, kteří neměli jako tedy finance na tohleto. Ale část toho bylo vždycky možné dát. A to je ten neziskový sektor, který zde vždycky existoval. To není vymyšlená věc v poslední době. To je součást, promiňte mi to, bohaté společnosti. Jo? Ale to svého času kořeny mělo samozřejmě v náboženství, v Pánu Bohu. Bylo to v těch obcích, obstarat a postarat se o své chudé. To máte všude, ne? No tak. A proto ti chudí, když byla bohatá obec, se měli lépe a ta jejich polévka pro chudinu byla asi lepší, než je ta polévka v té chudé obci. Čili i ti chudí měli zájem, aby ta obec zkvétala. Třeba kvůli té polévce. Co podle vás pomohlo Čechům se před necelým rokem semknout a společně šít roušky? A co jim to dalo? No, víte, já nevím, já jsem je nešila, ale mám teda, dovedu šít, mám šitý stroj i starý, dneska bych ho asi nejcennější, co mám ve svém bytě. Ale promiňte, no, a ještě nějakou starou žehličku možná. Do ní se dává uhlí. No dobře. Ale co jim to dalo? No prosím vás, pocit sounáležitosti. To je přece hezký, ne? A ten pocit sounáležitosti to snad má každý. Nebo měl by mít každý. No a teď s odstupem téměř roku se ale podobná vlna součinnosti nebo sounáležitosti už nezvedá. No a proč by se měla dneska hledat? Trvá to rok. Ty lidé jsou izolovaní. Celou dobu nadávali ty lidé, jako na práci musím chodit makat. Že jo? Jo. Ale oni vlastně zjišťují velice často, že ve svém volném čase, který potom měli, nevědí, co dělat. To je velké zjištění a to je to, tady může být 8krát pryč koronavirus, co v této společnosti zůstane aspoň po 2 generace jako vědomí, že bych měl taky mít nějaký program sama pro sebe. No a to je asi ta největší zkušenost, kterou bude mít ten Západ. Z této zkušenosti. A my se k tomu Západu, promiňte, počítáme jak jinak. No, jsme tedy ten kousíček. Jo. No, a druhá věc, že už konečně bude mít ten svět, pocit celku.
Předosud to vždycky šlo, tady jsou hranice, no tady se střílí, tady to takhle objedeme, musí tam běhat pes. To už vy nepamatujete, promiňte, já ještě pamatuju, jak se, no prosím, no a teďka teda, teďka se to uvolní a najednou vidíte, že sice tady, ale tady už se nesmí, tam už jsou zase nějaký muslimové, co to je, jako mušle, ne, to bude spíš a tak dále. Jo. A teďka ty lidi z toho nevědí, co s tím, a najednou zjistějí, že tady se vám rozšíří, ono to ani vidět není, to je ten virus, a teďka, že to zasáhne bohatý, chudý a tak dále. To je přeci veliký nivelizační faktor, nemyslíte? Jo? A najednou si uvědomí s lidi propojenost. A že ten druhý nejen objektem buď mé péče, nebo mého, tedy starání se, nebo mého, budu používat termín ještě z potkání Marxu, vykořisťování nebo něco podobného, oni to říkali před ním lidi, jo? Jeho práce, ale najednou, že on je můj bližní ve smyslu, že on je stejně zranitelný, jako jsem já, i když mezi námi můžou být nevím, jaké sociální rodiny. No to si musí uvědomit, jak ti noví bohatí, tak ti chudí. A to je tedy, promiňte, svým způsobem něco, co asi dá té společnosti po koronavirové, doufám, že to přežijeme, no aspoň u mě to tak není jasný, ale třeba, jo, a tak teda co dává tu představu, jak se ta změní tato společnost celá. Já se v průběhu ještě dnešního povídání budu chtít ptát na to, jak si představujete společnost za nějaký čas. Ale teď se pojďme ještě vrátit k nám domů. Sociální práci u nás dělají vedle neziskovek i státní orgány. Například orgán sociálně právní ochrany dítěte nebo úřad práce. Ačkoliv by bylo logické, že budou sociální pracovníci všech organizací spolupracovat pro dobro klienta. U těch státních se někdy zdá, že si klient pomoc musí zasloužit, přesvědčit orgány pomoci o své nepříznivé sociální situaci. Jak kdyby převládala kontrola nad podporou a moc nad zkompetentňováním klienta. Kde podle vás tento rozpor vzniká, pokud ho vnímáte také? A jak by bylo možné jej eliminovat? To je těžké eliminovat, protože pak musí mít ten pocit, já si přeci nemůžu vzít sociální podporu státní na úkor někoho, kdo sice není třeba pojištěn, ale on je můj bližní. Promiňte, tady se odvolávám na takové principy, nenazývejme to náboženské, křesťanské. Jo? I v různých náboženstvích ten druhý je můj bližní. A to je asi to, co tady hraje roli. Já si, když si vezmu více, tak na toho druhého nezbyde. Nemyslíte? A to si ty lidé neuvědomují. Jo? To bylo, jak jsem říkávala, v naší rodině. No teďka se máme dobře, ale jsou lidé, kteří nemají. Tak těm se musí dávat, Jiřinko. Promiňte, že tady reprodukuju svoje dětství. A tak to bylo. No. A to je podle vás důvod, proč jsou státní orgány v tomto víc kontrolující, víc... No pochopitelně, protože tam máte na to nárok. Tam máte na to nárok. Já jsem dělala všechno možné, tak se taky pamatuju, jak třeba, když lidi měli nárok takzvaně na nemocenskou, jak třeba, promiňte, ona možná ta ženská byla mladší, než když jsem dneska já, tak říkala, hele, zali do té postele, jde do kontrola a sundej si ty boty, ať nevíš, že jsi byl před chvilkou venku. Jo? Promiňte, ta kontrola státní šla kontrolou, to bylo se říkalo, no, ne, na konci to mělo svůj název za socialismu, taková jako lidová, no, jako nebyly to lidový milice, ale bylo to něco podobného. Jako, že chodili kontrolovat, jestli ten člověk je opravdu nemocen. Ale ty lidi všichni se domnívali, že to je správný, protože ten stát jim věci bere. A to je podle mě velký rozdíl, když já mám ten stát,
nebo mám tu společnost jako někoho, kdo je proti mně. No tak pak si řeknu, proč ne. Ale když je to, teda mám pocit, že já si to bych okrádala svého bližního, tak si před ty prachy nevezmu. Promiňte, já teda daně asi platím, ale já jsem vždycky byla státní zaměstnanec, protože jsem učila na fakultě, nebo takovýhle, prostě jsem byla ve zdravotnictví, což zase byla teda, že státní tehdy instituce, no tak jsem ani ho dobře nemohla okrádat, teda ten stát na daních, že jo, no. To je ten rozdíl, no. Té jsou náležitosti nebo nesou náležitosti. Takže ta zodpovědnost v tu chvíli podle vás neleží na státním orgánu, který je v uvozovkách příliš kontrolující, ale na lidech, kteří jsou příliš vyžadující? Ano, kteří jsou vedle sebe žijící. A já si uvědomím, že když já si vezmu víc, tak vlastně to vezmu tomu člověku vedlejšímu. A to je, myslím, to, co opravdu v nejvyšší nouzi ten člověk vezme tomu druhému člověku třeba jídlo nebo něco ho okrade. No, jinak jaksi většinou ne. A já jsem taky poznala ty různý lidi v tom kriminále dobře. No, ale tak proč ti čorovala? No proč ne, když to tam bylo? Promiňte, tady reprodukuju, teda jako svoje kolegyně, že jo? No a jo, a teďka jste s nima byla najednou, jste říkali si, no jo, teď vlastně takhle se to vytváří v tom člověku a on, protože má pocit v rodině, že je cizí, a protože ho učej, vlastním způsobem rodiče ovládají své děti tím, že dělají animozitu mezi sourozenci, tak pak se to přenáší do všech dalších vztahů. I ta soutěživost přibyla mezi těmi dětmi ve škole. Ne? A já jsem ráda, že mluvíte o škole, protože do školy jsem se chtěla dostat postupně. No. My jsme zmínili před chvílí orgán sociálně právní ochrany dítěte. A ten zasahuje v situacích, kdy je dítě mnohdy už v opravdu vážném ohrožení. Kdo by měl být podle vás instancí, která si všimne už mnohem méně výrazných obtíží, v nichž se dítě nachází a měl by mít možnost do situace nějak zasáhnout? Měl, ano. Měl by tedy ten člověk, teda měl by vlastně, když vidím tu situaci, která je vysoce špatná, tak by ten dotyčný soused, blízký nebo někdo, měl být schopen vědět, kde najde toho sociálního pracovníka, pověřeného třeba z toho státu, nebo toho, který je k tomu opravdu vyškolen, který bude schopen posoudit tuto závažnost té situace. Jestli to je na pomoc venčí nebo ne. Jestli to je na zásah do rodiny nebo není. To je veliký problém. Ano, tohleto. A jsme zpátky u té občanské zodpovědnosti. Ano, zajisté. Jsme zpátky u té občanské společnosti. A jsme zpátky u toho, co tím, že jsem teda dělala v tom špitále, tak nejen na té gerontologii, ale pak zase jako jsem dělala tamhle na účku, že no, tak se na to pamatuju. Jak jako teda, tak se tam rodili nemanželské děti. A teďka teda dát to té matce, aby to viděla to dítě, když se ho stejně chce vzdát, je to krutý. Promluvit s tím dítětem, do dneška se pamatuju na pohřeb Brežněva, promiňte, že bych litoval tolik toho Brežněva. Měli jsme povinnost se dívat na pohřeb Brežněva v televizi. Tak já jsem řekla, holky, pojďte vzít ty kojence, ty nedonošence a pojďte s nima takhle hejčkovat. A oni to bude pro ně strašně. Při těch dětí si nikdo nevšiml v těch boxech, těch kojenců, co tam byly, co odložený od matek.
Já jsem přesvědčena, že ten můj se jmenoval Hovorka, aspoň to mě napsali. Takže do dneška třeba je lepší, než ty druhý, co tam byly ty odložený děti, protože jsem od tehdy po dobu toho Brežněvova pohřbu pořád takhle hýbala, tak jsem si říkala, no to je fajn, tak to jsi Hovorka, to je fajn. No, to jsou ty, promiňte, já si z toho trošku dělám legraci, ale je to šibeniční humor. Já jsem takovýchto situací viděla hodně. Jo? To je opravdu složitý. A ty doktoři nejsou cynikové, ty sestry nejsou cyničky. Ale ono to dost dobře jinak nejde, nežli teda nevytvořit si k tomu dítěti ten vztah, že to je tak, jak se to má předat. Že? Jsme v cyklu Čas od času, který připravila Česká asociace Streetwork, tak pojďme ještě zpátky k sociální práci. Občas se v médiích hovoří o prestiži jednotlivých profesí a na špici jsou zpravidla lékaře. Jak si vedou sociální pracovníci? No, právě to je věc, která je složitá, protože jsou dáváni do ranku té společného sociálních povinností státu. To je už degradující. Když to dělá stát, tak co? Vemte třeba honem. No, jak tam přijde ta sociální pracovnice, bere si do adopce dítě, že jo? Jo? No, tak to je, jako ho odvede. No, to jsou všechno vlastně mínusy. Já neříkám, že to bylo ideální. Určitě to nebylo dříve ideální. Ale tak to vlastně ten zásah těch 50 nebo 40 let, kdy to řídil ten stát, jako ty daně, proto se dávají ty prachy, co chci dobrovolně dát těm lidem, a pak teda to, co musím, to je tomu státu, aby se taky vyčistili někdy ty chodníky. A to je ten rozdíl v tom dávání se. A to je podle mě taky rozdíl v té sociální práci. Když to dělám dobrovolně, nebo když na to dojdu a řeknu si, ano, to je smysluplná činnost, a já jsem přesvědčena, že to je smysluplná činnost, velice smysluplná činnost, no tak potom k tomu přistupuji úplně jinak, nemyslíte? No já věřím tomu, že vy ano, ale pořád přemýšlím, jak jsou na tom sociální pracovníci nebo jako sociální práce jako profese s prestiží. No jsem, určitě je ta prestiž nižší, ale taky o tom právě potřeba mluvit, vysvětlovat, že jo, a zdůrazňovat, v čem je ten význam. No a já se domnívám, že opravdu to je to, co souvisí s tou takzvaně občanskou společností. Já jsem stoupenkyně občanské společnosti. Stát má dělat jenom to minimum. Občanská společnost, ty lidi dole, teda my všichni, co tady jsme, jo, tak máme dělat to, co je důležité. A ten, co tam, co už na to nestačí, tak opravdu asi, jo, pro ty obecní, jak se tehdy říkával, blázny, tak o ty se měl postarat teda nějaký ten starostenský úřad. A ty ostatní měli mít pomoc toho blízkého svého. A oni ho možná měli, protože třeba byli věřící, protože se scházeli na té a na té úrovni. Všimněte si, v kolika románech je a kde jsou, a taky kázání, kde jsou vaše obecní chudí. To je přeci krásná myšlenka. To bylo vždycky. Jako podívat se, jak jsou obstaraní vaše obecní chudí, je jasná zpráva o tom, jaká je vaše společnost. Přesně. Jo? Myslíte, že si sociální pracovníci něčím sami škodí? Myslím, té profesi, své prestiži, do jaké míry to může souviset třeba s finančním ohodnocením? No tak, možná taky, že si stěžují, to já nevím, ale v každém případě znevažování své profese si škodí. Jo? A já tedy, to byl taky jeden z těch důvodů, proč jsem nešla do politiky, a proč jsem taky nešla teda na
jenom na tu čistou sociologii, protože jsem pochopila, že sociologie je o tom, abych problém zmapovala. To jsem pochopila v tom špitále, to nejsou jenom teorie, metody. Jsem taky měla, promiňte, jo, ale teda přednášela jsem to. Jo, dobře, a tak jako to je zmapovat ten problém. A tento problém, který je zmapovaný, jako vlastně na podkladě toho, jaký to má rozsah, ten potom můžu transformovat, ten problém, jako sociální. A musím vědět, postihuje to celý ten prostor, postihuje to Evropu, postihuje to tuto oblast, je to severní Čechy, nebo co to je. S čím to souvisí? A pak teprve můžu hledat řešení. Adresně, konkrétně. A musím vědět taky něco o té státní správě, abych věděl, jestli se mám obrátit na tu instituci, na tu instituci. A takhle by měl být vzdělaný vysokoškolský sociální pracovník. Jo? Aby měl tyto kompetence. No, proto potřebuje mít znalosti. Jak teda z té sociální práce, tak z té metodiky, tak teda z toho práva, nemusí to on sám dělat. A pak musí mít, nezlobte se, kousek v sobě toho sociální, nebo velký kus toho sociálního cítění, aby řekl, já bych se uživil taky jako advokát. Ne, ale já ty znalosti použiju ve prospěch této a této skupiny. Jak podle vás společnost a naši ochotu pomáhat proměňují sociální média a skutečnost, že se tváří v tvář potkáváme stále méně? No, myslím si, že je to velice špatné, protože je to sice hezké takové hygienické, víte? Vy nevidíte nikdy ty mrtví. No, jo? Je to tak, jako teďka, když tady se mluví třeba o těch pandémiích. Jo? Ve středověku se to řešilo tak, jak ráda vždycky uvádím, jo, tam se objevil mor, no, dobrý, černá smrt, tak to zavřeme. No, pak se to otevřelo, kdo přežil, toho prohlásili za svatýho. No, dobře, ostatní se nějak odstranil, to už, promiňte, že já to dělám, nejsem cynička, opravdu, tak někdy si na ní hraju. Ale samozřejmě, že toto jako také k tomu patří, ale to potřebuje se zveřejnit. Ale takhle se nedá v moderní společnosti uvažovat, nemyslíte? Protože když budeme, tak si najednou uvědomujeme tu propojenost a najednou přijedeme třeba do země, kde je hlad a my budeme sedět v hotelu. No je to sice příjemně. Dobře, ale teďka si tak říkáte, tak a mám se jít koupat, když tamhle vidím ty a ty lidi? Můžu být samozřejmě, budu, já nevím, Bůh ví jaký, teďka nechci jmenovat, on třeba do té doby schudne, než to budete vysílat. Jo? Takže jako nechci někoho z bohatých lidí přijít, jeho neznám. Jo? Ale jako chápete, to je přeci veliký rozdíl, jestli já tady se mám docela slušně, a vidím, že vedle ty lidi se mají taky slušně, nebo se dívám na opravdovou bídu. Ale opravdovou bídu. Já jsem tohleto trošku tak máločko zažila. Jo, když jsem třeba prostě studenty, pokud ještě jsou tedy, no jsou samozřejmě jako sociální pracovníci, tak když jsem třeba tak nepřímo dojednala, byla to trochu odvážné třeba, tehdy na pomoc Ukrajině. No, no, včetně pak jsme jeli zpátky kolem toho Černobylu. Nebylo to příliš hezký. Teda ta situace tam. Ale dalo jim to něco? Já myslím, že jim to hodně dalo. Něco podstatného, nejenom pro jejich Já si myslím a do dneška se s nima potkávám. Jo? Já už je tak třeba nepoznávám, že jo? Já jsem taky zestárl, ale na sobě to nevidím. Dívám se občas do zrcadla, pak si říkám, tuhle tu babu nebo tohohle chlapa znám. No, jak on se vlastně, no. Já jsem u vás studoval, tak je to, chápete, a teďka vy jste mi tehdy vysadili a pak jste, takhle jste jeli dál a my jsme vám mávali. My jsme dávali do té oblasti vždycky dva lidi, jako, tak aby se nám nesítili tak úplně osiřili, jo, aby byli aspoň dva. Jo. A ty tam pracovali.
Já si myslím, že to mělo velký význam jak pro ně, tak pro tu oblast. No a já jsem ráda, že tu zkušenost oni měli a že jsem ji taky přesně získala já. Úplně na závěr. Společnost se neustále vyvíjí. Dokážete si představit, jak bude vypadat třeba za 10, anebo třeba i za 50 let? No tak představit můžu si, že jo. To už uměl Jules Verne, jo. No ale jako se si něco představoval. Já si myslím, že třeba ta Evropa se nebude tak lišit, jako se dneska liší od toho ostatního světa. Na podkladě těchto zkušeností. Už dneska, když si vzpomenu, jak třeba se za té druhé světové války vůbec nevnímalo, že je tadyhle nějaká Indie. Vlastně se to nevnímalo. Ta soustředěnost byla ta Evropa, ještě kousíček těho Ruska, sovětského Ruska, no a tím to haslo. Pak samozřejmě, že to vstoupila do Amerika, ale to bylo vše. No a teďka najednou jsme se teda, teprve potom jsme začali vnímat ten ostatní svět. Takže myslíte, že teď za nějakých třeba 10, anebo třeba i 50 let, budeme se vnímat více jako součást celku ano, celého budeme. Světa? A budeme třeba se budeme si myslet, jak je to možné, my se máme hůře. No, my se budeme mít na té úrovni toho světa. Ale nebudou ty rozdíly tak velké, jako jsou dneska a hlavně, jaké byly dříve. Ne. Určitě jste znáte před ty romány, co byly psány třeba v Anglii a co to byly kolonie. A nikoho nenapadlo, že ti lidé jsou také, že jsou to lidé. Víte, když jsem viděla poprvé Černocha, kdy? V roce 45, když jsem přišel tady s americkou armádou a byli pro mě úplně zjevením, tak ono to není jenom v pohádkách. Říká Jiřina Šiklová, host prvního diskuzního večera v rámci cyklu Čas od času, který pořádá Česká asociace Streetwork. Děkuji vám, paní Šiklová, že jste přijala pozvání do knihovny Václava Havla. Děkuji vám taky za pozvání. A děkuji i vám, kteří jste byli s námi, i když ne osobně, protože doba tomu nepřeje, tak alespoň virtuálně. Sledujte dál web časodčasu.cz a další sociální média a nenechte si ujít další setkání s osobnostmi, které významně ovlivnily sociální práci nejenom jako profesi, ale i jako práci, kterou máme rádi.